promluví bývalý prezident České republiky, pan Václav Klaus. Dobrý den. Před 102 lety byl v této budově vyhlášen svobodný a demokratický stát, jehož dědicem je dnešní Česká republika. Toto výročí bývalo slaveno důstojně, s úctou a s pokorou vůči tomu, co bylo tehdy vykonáno, také s důvěrou a v naději a s nadějí v budoucnost. Dnes tomu tak není. Zakladatelé našeho státu ve složitých válečných poměrech nepodlehli strachu a svůj záměr tehdy dokázali realizovat. Vezmeme si z nich příklad. Nedopusťme, aby nás paralyzoval záměrně šířený strach. Je jen na nás, jestli mu podlehneme. Celé uplynulé století bylo charakterizováno úsilím jednou získanou svobodu a národní nezávislost nestratit. To se díky úsilí, práci, odvaze, ale i obětem celých generací našich předků podařilo. Toto historické vědomí by nás mělo naplňovat optimismem a mělo by nás motivovat i k naší vlastní občanské aktivitě v dnešní nelehké době, kdy čelíme novým vážným hrozbám, určitě nejen zdravotního typu. Pod pláštíkem epidemických opatření jsou likvidovány nebo omezovány ústavou dané občanské svobody, je rozvracena, likvidována ekonomika a s ní životy statisíců našich spoluobčanů, jsou rozvraceny finance státu a jsou vytvářeny dluhy, které budou zátěží pro celé generace našich potomků, zátěží na dlouhá desetiletí. Zůstaneme-li v pasivitě, zvítězí-li strach nad svobodou, necháme-li si vnutit arrogantní, údajně expertní rozhodování a podřídíme-li se cizím zájmům, o všechno přijdeme. Nejen o to, co jsme vytvořili my, generace dnes žijící v posledních letech či desetiletích, ale přijdeme i o dílo těch, jejichž odkaz si dnes právem připomínáme. Děkuji za pozornost.